Nazdárek lidičky, já vás vítám u tohohle videa. Po dlouhé době jsme uvnitř tady baráku, rekonstrukce nemovitosti, tady z interiéru. Říkal jsem si, že jsem tady dlouho nenatáčel a mohl bych tady něco střihnout. Dneska si povíme o 3 důležitých věcech, které bych s váma chtěl probrat. Tou první je, proč teďka momentálně nevycházejí videa tady z rekonstrukce nemovitosti, o tom si určitě řekneme hnedka za začátku. Jako další věc, druhá, je připravovaný merch, který mám na sobě, ať už trička nebo čepice, protože se na to pořád lidi ptají i na ulici, lidi, kteří mě vůbec jako neznají, tady si kde se to dá koupit, takže si myslím, že to bude mít úspěch, ale o tom se rozkecám ve videu. A jako třetí věc je pro mě důležitý milník, který s váma určitě pořeším, to si necháme na konci videa, takže to určitě dokoukej do konce, teď se pohodlně usaď a jdeme na to! Tak jo, rovnou se vrhneme na první věc a tou je vlastně proč teďka nevycházejí videa z rekonstrukce. Je to úplně jednoduchý, protože se tady teďka nic pracovního neděje. Žádnou věc jsem tady neudělal a ty lidi, kteří mi psali, ať udělám co nejvíc věcí ještě předtím, než se nastěhuju, protože pak už nic neudělám, tak měli pravdu. Udělal jsem tady úplný prd. Jediný, co jsem tady vlastně udělal, tak bylo, že jsem dokázal poskládat poličku do koupelny, protože jsme neměli kam dávat ručníky. A vlastně poskládal jsem tady tu poličku, tak to bylo jediný, co jsem udělal. Nebyl jsem schopný ještě najít ani zrcadlo a namontovat zrcadlo, takže to je vlastně to, proč teďka nevycházejí videa ohledně práce, co se tady stalo, co se tady vlastně děje ohledně celé rekonstrukce, protože tady mám v plánu další věci, ale momentálně vlastně po tom, co my jsme se nastěhovali, aby jsem vás trošku jako uvedl do té situace, v jaký teďka jsme, my jsme se sem prostě nastěhovali, udělali jsme to tak, aby jsme se sem prostě nastěhovat mohli a v té fázi, kdy my jsme vlastně tady byli asi první 14 dní, tak jsme odjeli do Itálie na dovolenou, takže jsme byli 14 dní pryč. Přijeli jsme na nějaký týden zase sem zpátky, tady jsem týden propracoval, protože jsem samozřejmě i na dovolení se snažil makat, ale neudělal jsem tam tolik práce, kterou jsem potřeboval, takže jsem to ten týden doháněl a vlastně týden po tom návratu, tak jsme znova odjeli na nějaký další týden, kdy jsme navštívili vlastně příbuzný na druhé straně republiky, spojili jsme to se zoologickou, s wakesurfem na Rozkoši, který jsme měli domluvený už vlastně z minulého roka, protože mě tato záležitost wakesurf, prostě surfování tady v Čechách za lodí, kdy vám to vytvoří vlnu, mě neskutečně baví, takže jsem si hodil takovej chill a odpočinek. Samozřejmě na těch cestách jsem makal, víceméně to bylo různé domlouvání projektů, ať už se to týká spolupráce se značkama, s různýma firmama, ať už se to týká toho, že teď spolupracuju už 3. rokem s projektem Řemeslo má respekt, takže jsme byli vlastně po tom, co jsme se vrátili z Rozkoše, tak já jsem začal vlastně makat na svém připravovaném merči, ale k tomu se ještě dostaneme v druhém bodu, o tom vám taky řeknu, to je taky docela zajímavý. No a my jsme se vrátili vlastně z té Rozkoše, z toho wakesurfování a já jsem měl ten velký projekt Řemeslo má respekt a jeli jsme do Ostravy natáčet rozhovory s lidma na ulici, protože tenhle koncept jsem si vymyslel sám, protože jsem to nechtěl dělat vlastně stejný jako předchozí 2 ročníky, takže se má to na co těšit, budete u mě na Instagramu. Ještě v tomhle roce vlastně vyjdou nějaký videa a dělali jsme rozhovory s lidma na ulicích. Byl to pro mě výstup z komfortní zóny, bylo to pro mě fakt něco nového a jsem rád, že jsem takovouhle zkušenost vlastně mohl získat, protože jsem poprvé jel prostě s kameramanem, takže vás natáčí někdo jiný. Já jsem zvyklý si natáčet takhle videa sám, takže to bylo pro mě nová zkušenost a jsem za ní rád. I když jsem z toho byl teda mega nervózní, protože i když se to tak nemusí zdát, tak já celkem vlastně nemám rád lidi, když nad tím tak přemýšlím. Nebo jako mám, ale no prostě byl to zkráceně řečeno výstup z komfortní zóny. Nebudu se zase rozkecávat, musím si na to dávat pozor, protože by to video bylo zase mega dlouhý. No, takže z toho, co jsem vám teďka všechno řekl, tak je asi jasný, že jsem na to neměl nějakým způsobem čas a vzhledem k tomu, že vlastně jsme dodělali tu rekonstrukci, tak jsme se zároveň i vysáli z peněz, prostě úspory se taky samozřejmě stenčily, takže mě nezbývalo nic jiného, než se konečně taky po nastěhování zasoustředit na vydělávání peněz. Nebo jsem se o to aspoň pokoušel teda. Takže logicky jsem se soustředil teďka na tuhle věc a jelikož tady vlastně nic nového nevzniklo, takže jsem tady vlastně logicky nenatáčel ani žádný videa a nechtěl jsem vám tady dávat jenom nějaký videa jako o ničem, že tady je přišroubu poličku nebo něco takového. Když nad tím tak přemýšlím, tak vlastně ani to jsem neudělal, takže fakt nebylo co točit. Když jsme u těch financí, tak bych vlastně chtěl poděkovat lidem, protože nějaký lidi mi tady na YouTube vlastně dali nějaký ten dar nebo nějaký ten bonus, já nevím, jak ono se tomu říká, ale prostě ti můžou poslat nějaký peníze. A vím, že mi pár lidí psalo, nebylo jich mnoho, ale pár lidí mi psalo, že by mě nějakým způsobem rádi podpořili, jestli prostě
nějakým způsobem můžou a kde můžou. A já jsem se rozhodl, že v tomhle videu vlastně odpovím, kdybyste mě chtěli podpořit, tak můžete buď tady na YouTube, ať už tím, že koukáte na tyhle videa, nebo je lajkujete, nebo je sdílíte, tak je tam samozřejmě nějaká možnost nějakého toho daru, takže můžete buď tímhle způsobem. A všiml jsem si, že některý tvůrci vlastně v České republice dělají to, že si dají vlastně číslo účtu jako přímo do popisku, což mi přijde takový jako moderní žebrání, nebo já nevím, jak to říct. Každopádně mi přijde fér to, že vlastně z toho daru, když vám někdo něco pošle na YouTube, tak logicky YouTube si z toho bere nějakou provizi, nějaký cut, ale když vám to ty lidi pošlou přímo na účet, tak vlastně celá ta darovaná částka, kterou vám ten člověk dá, tak vlastně zůstane celá vám a vy to pak můžete prostě použít. Tady si můžete koupit parapet nebo něco takového. Takže asi nemůžu říct, že to nerad dělám, ale prostě vím, že některý lidi by mě rádi podpořili, takže prostě kdybyste chtěli, tak číslo účtu vám nechám v popisku, anebo to můžete udělat prostě tím, že volejkujete tohleto video. A těm lidem, kteří mi poslali finanční podporu, tak bych chtěl neskutečně poděkovat, takže díky moc. No a díky tomu, že teda tady došly finance, došel vlastně čas a já jsem začal soustředit hlavně na ty projekty, kterými prostě v budoucnu vydělají nějaký peníze, tak vlastně tady nevznikly žádné věci nový, který jsem udělal, který bych mohl točit. Můžeme si to tady celý projít, jak to tady vlastně teďka vypadá, je tady trošku bordel, tady mám ale prostě pokojíček, vidíte, že tady máme prostě nevybalený ještě krabice, ani skříně jsem vlastně nedodělal, malej teďka oslavil 3 roky, takže jsme to tady měli pěkně hezky ozdobený a teda musím říct, že každý, kdo sem přijde, ať už z rodiny nebo z kamarádů, tak se jim celá ta nemovitost neskutečně líbí a až doděláme ty detaily, jako jsou prostě tady světla, jo, protože ty si chci jako nějaký vyrábět sám, něco už mám jako okouklýho, akorát to taky nestojí úplně málo, takže s tímhletím ještě budu muset počkat a až se doladí ty detaily, tak to bude úplně v topu. Ložnici tam prostě, vidíte, že tady jsme ještě takhle nějakým způsobem madrace na zemi prostě, jak v nějakým skvotu, ale musím říct teda, že mi to docela vyhovuje, ta madrace na zemi, protože nelezete na postel, která vrže nějakým způsobem. Už jsme měli v bytě takovou postel, kam když jsem les, tak to tak vrzalo, že to většinou jako prcka zbudilo, takže celá zajímavý. No, tady jsem nebyl schopný ještě odvíst ani vlastně ty dvířka, který tam potřebuji udělat u toho schozu na prádlo. Skříně ty zůstaly stejný, termostat ještě není nainstalovaný, protože nějakým způsobem elektrikář si ještě neudělal čas a popravdě já jsem ten čas taky neměl. Tady máme, koukám, taky docela pěkný bordel a říkal jsem si, že letos vlastně budeme chtít vylejt nivelačku a že ten vinyl vlastně položím i tady, protože na to navazuje vlastně přestavba verandy, dodělání elektriky, nějaký prostě panely tady chcem dát, takový ty dekorativní, možná obložíme i tady ty cihly, ale nevím vůbec, jestli se k tomu letos dostanu. Doufám, že jo. Teď prostě potřebuji dofinišovat ty hlavní projekty, kterými nějakým způsobem vydělají nějakou kačku a zároveň mi berou hodně času. Já když tříštím svoji pozornost mezi víc jako věcí, tak dělám všechno a zároveň mi přijde, že vůbec nic. Takže pro mě teďka priorita a tím se dostávám vlastně k druhému bodu, bylo to, že já jsem vám slíbil připravovaný merch, už měl být asi před měsícem, ale jelikož nějakým způsobem si to dělám prostě sám, dělám to prostě po nocích a stříkám prostě štětcem. Jo, ono se to může zdát, že je to prostě potisklý, že jsem to dal nějaký firmě, ale já jsem si jenom našel úplně libový barvy, který krásně na té černý, na tom tmavém textilu vlastně nádherně držej a nevpijou se do toho, je to hezky výrazná barva a i potom, když to vyperete, tak to vypadá furt perfektně. Samozřejmě je to zase oblast, v který já neumím chodit, ale prostě která je pro mě nová, takže vlastně já se učím, jak to dělat efektivněji, jak to dělat rychleji, abych dokázal udělat víc triček najednou, jo, protože jsem začínal na 3, jsem si to visel různě na ramínka, abych to mohl postříkat z obou stran. Teď jsem si prostě nakoupil plachty, takže to mám rozkládaný na zemi, udělám prostě 10 triček najednou a postříkám jednu stranu, nechám to chvilku zaschnout, otočím to, udělám druhou stranu. Takže i když se to může tvářit jako, že fajn, že tady mám jako tričko, tak na každém tričku strávím hromadu času, dám mu prostě, to je takový dobrý point, mě to totiž mistr říkal, když jsem byl na učňáku, na truhlářově, říkají, dělej ty věci, jako kdyby se dělal pro sebe. A já se tohohle hesla držím celý život, ať už dělám cokoliv, a musím říct, že se mi to docela vyplácí, protože já když si představím a každému tomu tričku dám jakoby tu lásku, to svoje srdéčko, tak prostě si říkám, tohle někdo bude nosit a já chci, aby to vypadalo prostě pěkně. A je fascinující,
to, že já, jelikož samozřejmě nějaký trička už jsem vyrobil, tak to nosím, abych samozřejmě sám sobě udělal reklamu, že jo, a zároveň se mi to líbí, proto se to taky dělám, ten merch. A vám taky vzhledem k těm reakcím, co byly jako u storíčka, když jsem to dával na Instagram, tak prostě hromada lidí tohleto chtělo, ten merch, ať už čepici nebo tričko. Tak je docela zajímavý to, že mě ty lidi prostě zastavují na ulicích a aniž by mě třeba znali nebo věděli, kdo jsem ze sociálních sítí, prostě nesledují třeba rekonstrukci, tak se ptají, kde jde sehnat takovýhle tričko, kde jsem to koupil. Píšou mi to i do komentářů, jo, do zpráv mi píšou, hele, máš docela zajímavou čepici, zajímavou tričko, kde jsi to koupil, abych to chtěl taky, že jo. A mě vždycky hrozně těší, že těm lidem můžu napsat nebo osobně prostě říct, že to je moje vlastní tvorba, že každý kus je originál, protože každý kus má jinak ty cákance, i když jsou samozřejmě podobný, tak každý je nějakým způsobem specifický. A to je pro mě v dnešní době neskutečně přidaná hodnota, protože jsem to prostě nechtěl udělat tak, že tam jenom prdnu nějaký logo, pošlu tady 50-100 triček nějaký firmě, tam mi to tam natiskne a já to prodám. Těch nápadů mám hodně, ale chtěl jsem udělat ten první drop, nebo jak se tomu říká, prostě ten první svůj merch jsem chtěl fakt udělat hezký, specifický a chtěl jsem ho vyrobit sám. Což jsem si trošku, dá se říct, bod, protože opět jsem se nenaučil zdelegovat ještě prostě většinu těch činností a jelikož už jsem vám několikrát, ať už tady v tom videu nebo v předchozích videích řekl, že fakt jako dost často teďka sám od sebe slýchám, že nemám čas a že nestíhám. A když si přiberete nějakou takovou další věc, která je pro vás nová, celou si ji děláte sám, tak logicky ten čas někde musíte vzít, že jo, no, takže jsem to zase udělal prostě nejvíc složitý pro sebe, ale myslím si, že až ten prodej spustím, tak vy to oceníte. A tomu se dostáváme to, že čepice, ty už mám vlastně barvou postříkaný, takže už tam zbývá jenom potisknout nápis Makám a ty spustím do prodeje. Doufám, že to v tomhle týdnu nebo v tom dalším stihneme všechno potisknout, protože vlastně kámoš, který mi s tím pomáhá, který má tu nažehlovací prostě kravinu, která to tam dává, tak vlastně ten má taky jako práce až no prostě hodně práce má, takže doufám, že v tomhle týdnu se do toho pustíme a že aspoň čepice budu moct v následujících třeba 14 dnech na e-shopu spustit. Na tričkách teďka makám, našel jsem si docela dobrý styl, a vlastně mám pocit, že přes půlku triček, co jsem nakoupil, nechci vám říkat, jako jaký mám množství, který jako množství dělám, ale samozřejmě je toho docela dost, takže doufám, že to v blízké době dokončím. Nemyslím si, že bude takový množství toho merče, že se dostane na všechny, což mě trošku mrzí a děsí, ale já nejsem schopnej sám vyrobit to požadované množství, který vlastně na Instagramu, o který jste mě jako prosili, nebo jsem tam dal takovou tu anketku, že až to spustím ten prodej, pokud vás to fakt zajímá, tak nalítněte na ten e-shop a fakt si nějaký to tričko kupte. Tím to neříkám jenom kvůli tomu, jako abych já to prodal, protože já vím, že to prodám, protože vlastně i ty lidi, kteří mě oslovujou, ať už jsou to kamarádi, kteří to chtějí, že rádi podpořejí, tak vlastně těch lidí jenom v tom okolí je tolik, kteří to chtějí, že vlastně si nejsem jistý, jestli mi na ten e-shop něco zbyde, ale to už se zase moc rozkytám. Prostě sledujte mě a až udělám ten drop na Instagramu, protože to nejspíš budu dělat na Instagramu, takže pokud vás zajímá ten merch, ať už čepice, mám ještě černý čepice, ne s korkovým kšiltem, nebo ty trička, tak tam fakt nalítněte na ten Instagram, sledujte to a až to tam spustím, tak si to rovnou kupte a neváhejte nad tím, protože si myslím, že to velice rychle zmizí. Já samozřejmě potom se pustím do nějaký další, nemůžu říct, jako, nevím, jestli tomu říká kolekce, no prostě do nějakého dalšího merče, nejspíš to bude taky takhle podcákaný, protože mně se to mega líbí, ale jelikož já chci dělat jakoby, nechci prostě udělat tohleto a dělat to furt dokola a udělat toho prostě tisíce. Samozřejmě nějaký trička takovýhle ještě budou, ale bude to třeba s jiným nápisem, jo? Nebo třeba z lehce s jinýma barvama. Prostě si s tím budu hrát a nápadů mám docela hodně. Pak bych chtěl dělat třeba nějaký batikovaný věci a takhle, protože mě prostě se ty věci líbějí a když si to uděláte jako sám a nebo to někomu jako prodáte, vidíte, že to někdo nosí, tak je to prostě neskutečně krásný pocit, takový nepopsatelný. Takže to by bylo ohledně merče, takže doufám, že prostě za 14 dní nebo do 14 dnů spustím aspoň ten prodej čepic a myslím si, že do té doby bych mohl dodělat i trička, takže pak už jenom potisknout a může to vesele jít na e-shop. S tím samozřejmě, že já nemám absolutně žádné zkušenosti s posíláním balíčků, takže mám trošku strach z toho, že to vlastně jako spustím a během pár dní
se to množství jako vyprodá a já tady budu rychle balit, posílat, takže ještě musím nějakým způsobem vymyslet, jak vlastně ty čepice do čeho to jako budu dávat a takhle. Už jsem si něco jako nějaký informace už jsem jako nazbíral, takže ještě musím koupit nějaký obaly, aby vám to přišlo jako hezky zabalený, aby to nebylo hozený jen tak prostě v nějakým igeliťáku nebo nějaký krabici tady od štuku, že jo, nebo nějaký pytle nebo něco takového. Takže to by bylo ohledně merče. Pokud vás něco zajímá, tak mi to klidně napište do komentáře a my se přesuneme k další věci a ta se týká i vás, takže to bude neskutečný. Jou! No a co je tou další věcí? Co je ten milník, o kterém jsem vám říkal na začátku videa? Tak jste to vy. Je to, že nás je tady už 30 000. Mám 30 000 odběratelů, neskutečná komunita. Chtěl bych vám za to neskutečně poděkovat, protože to číslo mi přijde absolutně neuvěřitelný. Já jsem vždycky chtěl na YouTube mít nějakou komunitu lidí, která bude prostě sledovat, co prostě v životě dělám, protože si myslím, že mám takový celkem specifický život, ať už se to týká cestování, tady, že dělám prostě věci rád rukama, různý prostě výrobky, ať už jezdím na Van Heelu, lítám na padáku, tak prostě všechny tyhle ty věci. Já jsem už od roku nějakých 2012, 2013 se snažil dokumentovat, ale vždycky jsem se s těma videama tak patlal, že jsem je nevydával tak často a nikdy to nemělo takový ohlasy. Až vlastně po dobu toho, co tady dělám jako rekonstrukci, tak prostě ta komunita, kterou ten můj život a to, co dělám, zajímá a za to bych vám neskutečně chtěl poděkovat, protože se vás tady sešlo už 30 000 a je to prostě nástřel. Já jsem chtěl udělat ohledně prostě toho počtu odběratelů, těch 30 000, nějaký speciál, vím, že to youtubeři prostě dělají, že udělám speciál za 30 000 odběratelů, ale já prostě, jak už jste asi zjistili, tak na to úplně nemám prostor. Rád bych zaplatil nějakýho editora, ať už prostě mi bude dělat nějaký náhledáky, ať mi pomůže s nějakým způsobem prostě s tou videotvorbou, že já něco natočím, pošlu mu to, on mi to sestřihá, protože prostě ten střih těch videí zabírá prostě hromadu času a vlastně já kdybych ty videa netočil, tak ano, sice nemám takovou komunitu vás, takový jako velký množství, ale ten barák bych měl hotový daleko dřív, takže prostě, ale o tom už jsem mluvil, se nebudu jako rozkecávat, teď se to týká toho, že prostě vám chci poděkovat za tu podporu, kterou mi dáváte, že se ptáte na různé otázky jako v komentářích, že mi tam prostě děkujete za to, že jakou tvorbu dělám, že je to super, ať už inspirace pro mladý, nebo prostě inspirace pro vás, že si pár lidí už udělalo prostě tady tu betonovou stěrku, různý prostě nápady, jo, prostě celkově mě hrozně baví ta komunita, vy prostě, který koukáte na ty videa, je to pro mě neskutečný. Já ani nevím, co bych tomu řekl víc, ale prostě chtěl jsem natočit nějaký speciál, to jsem zase odbyt, to jsem chtěl říct, že jsem chtěl natočit nějaký speciál, rád bych zaplatil nějakému tomu editorovi nebo něco, prostě lidem, který by mi mohli s tou tvorbou pomoct a vy byste dostávali daleko lepší obsah, jo, ode mě. Ale já na to prostě nemám teďka úplně finance, takže doufám, že v budoucnu, až se zahojím po rekonstrukci nějakýma projektama, tak určitě už mám vyhlídlých pár lidí, který bych jako oslovil, který by mi s tou videotvorbou pomohli. A já bych se mohl soustředit vlastně víc na to natáčení, protože mám spoustu nápadů, ale vím, že to sám nedokážu zrealizovat. Mám prostě jeden super projekt, ale přítelkyně mi říkala, ať nemluvím moc často do detailů o věcech, protože by je někdo může ukradnout. Tak jsem začal mít strach, že mi ten nápad někdo ukradne, protože jsem si čím, že to tady v České republice ještě nikdo nedělá a já chci být první, ale vím, že nechci ten projekt rozjet vlastně tím, že si to budu dělat sám, protože to není ani jako možný, že se na tu věc vlastně danou, kterou by se šla natáčet, nedalo soustředit. Takže s tímhletím projektem ještě trošičku počkám. A až budou nějaký šušně, tak to do toho pošlu a myslím si, že to bude úplně neskutečný. A zároveň mě to bude bavit, protože, no, nebudu se o tom rozkecávat, ale kdo je pozornej a sleduje mě dlouho, tak možná ví, o čem mluvím, protože to tady před čtvrt rokem si myslím, že se to v nějakém mém videu zaznělo. Takže ještě jednou moc krát děkuju, že jste tady taková obrovská parta lidí, kteří rádi makají, jak mám na svém merči. Takže jsem moc rád, že mě sledujete, doufám, že vás moje tvorba baví i co se netýká rekonstrukce. Ještě jednou moc krát velký díky, těším se, až tam bude prostě 50, 100 000 lidí a věřím tomu, že my to společně dokážeme. Takže ještě jednou díky moc, pokud mě ještě nesleduješ a tohle video si dokoukal až sem, tak budu moc rád, když mi klikneš na tlačítko odběr a my se vidíme příště u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte krásně, čau!